Každá říčka i potok končí v moři, ať začíná kdekoliv na světě. Stejné je to i s naší říčkou Všemínkou, která se rodí na Papradné v Hostýnských horách, ve Slušovicích se vlévá do Dřevnice, v Otrokovicích do Moravy, u Bratislavy do Dunaje a pak se stává součástí moře. Je sice malá, s délkou asi 9 kilometrů, ale kdyby jí nebylo, tak ve světovém oceánu bude něco chybět. A přesně tak je to i s Neubuzí, kterou Všemínka protéká. Je to malá valašská obec ve Zlínském kraji s necelými 500 obyvateli, ale kdyby jí nebylo, tak nejen v České republice něco chybí. A tím není řeč jen o té přednedávnem získané oranžové stuze v soutěži Vesnice roku. U nás se například vyrábí také plastové obaly pro celou Evropu, nebo třeba autokosmetika známé značky, kterou používá 9 z 10 řidičů. No a pojem JZD Slušovice není třeba snad ani představovat. I ten má počátek u nás, Neubuzi. Dnes poklidná hladina Všemínky kdysi vytvarovala údolí, které obývali naši dávní předkové. Chránil je královský hrádek v nedaleké Dešné. Život v kopcovitém terénu pod vládou pánů z hradu Lukova nebyl lehký. Jak se příznačně říkalo, tady končí chleba a začíná kameň. Valaši byli však na tvrdé podmínky zvyklí, jak ukazuje místní folklorní spolek. Produkty salašnického způsobu hospodaření a šikovné ruce byly už tenkrát známé, a to nejen po celé Moravě. Dnes to není jinak. Na travnatých stráních se pasou koně, ovce, krávy a kozy. Hospodáři obnovili také tradici sýrařství a nestačí uspokojovat poptávku. Pověstné šikovné ruce Valachů nacházejí své uplatnění i ve 2 velkých výrobních firmách na obou koncích Neubuze. Bible praví, že nejen chlebem živ je člověk, a je to svatá pravda. Bohatá mimopracovní činnost místních obyvatel to potvrzuje. O vzdělání se stará malotřídní škola s bohatou folklorní činností. Vzdělání pro dospělé doplňuje komunitní škola Sova, která nabízí nejrůznější oblíbené akce, z nichž nejvyhlášenější je sled čarodějnic a tvoření. Sbor dobrovolných hasičů kromě své spolkové a sportovní činnosti pořádá končiny, poutě u kaple svatého Floriána a stavění a kácení májky. Bohatou nabídku doplňují aktivity spolku myslivců s tradičními setkáními u zvěřinových specialit a výstavami trofejí. Všechny tyto a další činnosti byly prezentovány na slavnostech 650 let od první písemné zmínky o obci Neubuz. Tato bohatě vyzdobená výkladní skříň obce navíc všem návštěvníkům ukázala, že zlatým pokladem obce je týmová kreativita, soudržnost, pospolitost a chuť dělat něco navíc. Všemínka teče dál a dál na své cestě slunečnými stráněmi do moře. Sebou unáší tváře, příběhy a vzpomínky na dnešní nejlepší dobu pro Neubuz. Přejme jí, aby na své cestě dorazila do cíle. Neubuzi přejme, aby tvořivý aktivní přístup současníků zapaloval zájem dalších generací, které převezmou žezlo a budou vytvářet ze zdejší vesnice místo svého plnohodnotného a po všech stránkách naplněného života.